Největší e-shop s filmovými novinkami na DVD, Blu-ray a Blu-ray 3D. Spolupráce s filmovými fanoušky a sběrateli. Váš filmový domov. Filmarena.cz. Zdravím všechny filmové fanoušky, já se jmenuji Václav Suchý a vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Film Arena, ve kterém si představíme všechny Blu-ray edice filmu Americký sniper, který Magicbox vydává na našem trhu. Jak můžete vidět, jsou celkem tři, je to klasický Emery, pak tady máme Steelbook a máme tady Future Pack. Můžete si všimnout, že ty poslední dva zmiňované obaly mají stejný design a ten Emery je trošičku odlišený. Samozřejmě pracuje s postavou Bradleyho Coopera, který si zahrál Chrise Kyla, a tady na těchto dvou balení ho máme přiblíženýho, jinak má hlavu sklopenou, takže vypadá trošičku smutně. Pojďme se tedy podívat na ten Emery. Tady je bílé pozadí a samozřejmě postava Bradleyho. Podíváme se na zadní stranu, nemůže chybět samozřejmě klasická synopse. Máme tady zmínku i o bonusových materiálech, takže nás určitě bude zajímat, o čem jsou, v jaké jsou kvalitě a samozřejmě, jestli také budou obsahovat české titulky. Když rozevřeme krabičku, tak tady bohužel nemáme vnitřní artwork, což je takový špatný zvyk Magic Boxu, ale na tohle to už jsme zvyklí, takže se nedá nic dělat. Potěšující zprávou je, že ačkoliv samozřejmě takový nudnější potisk disku, který je černý a má bílý název filmu, tak jak jsme u Warneru zvyklí, tak tahle ta varianta je ta lesklá, takže třeba v případě Interstellaru nebo Hobbita jsme se setkali s tím, že to bylo matný a bylo to vybledlý, tak tady ten potisk disku samozřejmě je naprosto v pořádku. A přesuneme se k těm atraktivnějším balením, a to je Steelbook a Future Pack. Já už jsem tady tyhle ty dva obaly fotil na stránky našeho magazínu, takže tam jsem ji zmiňoval, že tady ten Steelbook je v matnějším provedení a ty barvy jsou takové tmavší, kdežto Future Pack je světlejší, lesklejší a ty barvy jsou samozřejmě světlý. Tak, podíváme se na to, je to v quarterslipu, což je tady tenhle ten papírový přebal, na něm je samozřejmě na něm jsou informace o tady tomhletom filmu. U Steelbooku to máme v angličtině a u Future Packu v češtině, ono přece jenom se na ten Steelbook bylo trošičku složitější, nakonec se to povedlo, takže to je jediná taková věc, která je tam trošičku rozdílná. Takže tady máme Bradleyho, myslím si, že designově opravdu moc dobře udělaná práce. Samozřejmě nemůžou tady chybět názvy dvou hlavních hereckých představitelů. Je tady i zmínka o tom, že to režíroval Clint Eastwood, ale to je drobným písmem, a samozřejmě Americký sniper v originále. Podíváme se na hřbet, tady máme také název filmu a vzadu máme pohled skrze dalekohled. Rozevřeme tady tohleto balení, potisk disku, disk je samozřejmě stejný ve všech baleních a tady máme vnitřní artwork, takže je černobílý a tady vidíme tu pěchotu nebo vojáky, jak si to štrádují skrze ulici v tom poničeném městě ve válečné zóně, takže mají oči na štopkách a takhle, nevím, jestli jsem to ještě ukázal, když se ten Steelbook rozevře. Myslím si, že je odveden opravdu dobře, i zajímavé motivy a opravdu je dobře, že jsme nebyli ošizeni o tady tenhle Steelbook a že se o Magic Boxu podařilo nakonec sehnat. Pojďme se tady ještě v rychlosti podívat na ten Future Pack, protože ty motivy jsou stejný, jenom jsem říkal, je to lesklejší a světlejší, nevím, jestli to bude úplně na tom videu vidět. Takhle vypadá hřbet, samozřejmě stejná zadní strana a vnitřní artwork je taktéž identický. Jenom pokud někteří z vás náhodou ještě neví rozdíl mezi Future Packem a Steelbookem, tak když se rozevře Future Pack, ten Future Pack je trošičku těžší, je takový bytelnější, a když se rozevře, tak pak zmizí tady tahle ta hrana, takže tam není pak žádná ta přechodná fáze jako u Steelbooku. Většinou ty Future Packy právě zase mají dobrý, že jsou promyšlený, třeba Godzilla, že pak pokračuje ten motiv, a tady zase možná lepší po té designové stránce, když se rozevře ten Steelbook, že tam je vidět ten hřbet, který to odděluje. Takže teďka už nám nic nebrání v tom, abychom se šli podívat na to, jak vypadá menu Blu-ray disků a co všechno na něm najdeme.
Dostali jsme se k menu Blu-ray disku Americký sniper, jak můžete vidět, tak to menu je tvořenou pouze obrázkem, takže Warneri v té své nastolené strategii, co se týká menu Blu-ray disku, pokračují pořád dále. Máme tady na pozadí ještě hudbu jako podkres, ta hudba je taková smutnější, ponurejší, aby zase naladila tu atmosféru, která vás čeká během tady tohoto filmu. Určitě, kdyby tam bylo nějaké pěkné video sekvenční menu, aspoň těch hitů, které opravdu v kinech vydělávají velké peníze, což je případ tady tohoto amerického snipera, samozřejmě hlavně v amerických kinech, tak si myslím, že by to menu vypadalo podstatně zajímavěji. Pojďme se tedy podívat na jednotlivé položky, které se ukrývají v tom šedivém pruhu. Tou první je přehrát film, má délku 133 minut, je to trošičku delší takhle časově, ale zhltnete to jako malinu, pokud jste film už viděli, tak mu určitě dáte za pravdu. Originální poměr 2:40:1, po obrazové stránce si myslím, že tady tohle je opravdu velmi zdařilý disk, protože film nabízí opravdu velké množství detailů a i když se některé scény odehrávají v noci, tak si myslím, že je to docela přehledný. Také se mi líbí ty filtry, které se používaly při natáčení tady tohoto filmu, nebo respektive v postprodukci. Když se to odehrává v Iráku, tak jsou takové chladnější barvy a zase když doma na americké půdě, tak jsou oranžovější filtry. Je to trošičku veselější, než se to všechno tak nějak trošičku zvrtne samozřejmě, ale vizuál a celkový dojem z obrazu na Blu-ray disku opravdu špičkový, takže můžu jedně doporučit. Pojďme se podívat na výběr kapitol, kapitol 13, minut 133, kdyby těch kapitol bylo trošičku více, tak bychom se určitě nezlobili, není tady ani časová osa, ale to je přesně tady ten styl menu Blu-ray disku od Warneru, na který jsme zvyklí, takže nás to nepřekvapí. Velmi příjemným překvapením určitě je originální zvuková stopa, která je v Dolby Atmos, pokud nemáte Dolby Atmos, tak se vám to bude ukazovat jako Dolby True HD 7.1, takže po zvukové stránce opravdu špička. Český dubbing je zastoupen Dolby Digital 5.1, takže na tohle jsme také od studia Warner Bros. Zvyklí a minutovou ukázku samozřejmě najdete na webu film.arena.cz, kde je tady tenhle titul již vložený. Dostali jsme se k titulkům, jsou tady samozřejmě anglické pro neslyšící, české titulky a několik dalších, slovenské titulky tady bohužel chybí, takže naši sousedé si to budou muset pustit s českýma titulkama nebo v originále. Dostáváme se k bonusovému materiálu, jsou tady dva bonusy, opticky to vypadá, že je toho málo, ale ty bonusy mají půl hodinky, takže dohromady nás čeká hodinka bonusových materiálů, jsou ve Full HDčku a obsahují české titulky, což je dobře, trošku vám přiblížím ty bonusy, ale pokud jste film ještě neviděli, tak vám doporučuji právě v tuhletu chvíli to video vypnout, abyste si nekazili zážitek tady z tohoto filmu, pokud si to plánujete pořídit na Blu-ray disku. Takže jsou tady dva bonusy, pojednávají o životě Chrise Kyla, ten samozřejmě umřel a hlavně v tom prvním se to řeší, že tady tenhle ten film, to je o přípravě tady tohoto filmu, tak tam právě tady tenhle ten příběh chtěli už producenti filmovat a scenáristé spojili se tady s tímhletím člověkem samozřejmě a chtěli udělat takový oslavný příběh, že všechno právě přežil, mělo to happy end, ale bohužel během těch příprav dokonce už byl teda Bradley Cooper obsazený, jenom se nevědělo, kdo to bude ještě režírovat, takže i Bradley Cooper se s Chrisem setkal a bavil se o těch jeho zážitcích, což určitě mu pomohlo tady v téhleté roli, aby vypadal přesvědčivě. A Chris mu zase na oplátku říkal, že vypadá moc hezky, že je potřeba, aby ho zahákl někdo za auto a povozil ho po ulici, aby tu krásu z něj oškrábal, takže proběhlo mezi nimi i takové určité laškování, protože Chris samozřejmě je to voják, byl to tvrdý člověk, tak se moc nechtěl bavit s lidma od filmu nebo s nikým jiným, to není úplně z armády, takže tam máte spoustu takových historek a pak přišla ta smutná zpráva, že byl bohužel zavražděn, takže jak tady tohleto ovlivnilo tady tyhle ty lidi, kteří připravovali ten film a samozřejmě i jeho rodinu, jsou tam rozhovory i s jeho manželkou, která 10 dní po pohřbu právě volala těm scenáristům, že chce, aby tady tenhle ten film vznikl, ale aby opravdu ho ukázali takový, jaký byl, aby jeho děti právě na tady tohleto mělo vzpomínku, aby ty děti měly na něj vzpomínku na tátu, aby viděli, jaký ve skutečnosti byl a myslím si, že samozřejmě ten happy end, kdyby to dopadlo dobře, tak by ten film neměl takový emotivní dopad, jako ve finále má, takže je to smutný, ono to vždycky pak, když o život přijde nějaký člověk, nějaký nebo herec, nebo ta osoba, o který tady tohle to je, mohli jsme to vidět nedávno, Paul Walker, Rychlá zběsilé 7, tak vždycky je to prostě smutný, když se něco takového stane, ale ty filmy pak prostě mají
více na dramatičnosti a zvlášť tady tohleto, když byl opravdu americký hrdina, tak proto ten film byl samozřejmě tak navštěvovaný v Americe, protože k tomu měli citový vztah a znali do detailu tady tenhle ten příběh. Takže tyhle ty dva bonusy, ačkoliv mají, každý má půl hodinu, vypadá to, že to je něco jiného, tak ty bonusy jsou opravdu hodně podobný a mají v podstatě stejnou informativní hodnotu, akorát ten první bonus je více zaměřený na to natáčení, paradoxně, ačkoliv ty názvy by to měly ukazovat, že to je naopak, tak ten první je zaměřený na to natáčení, máte tam více záběrů z placu a na tom druhém zase představování toho filmu a pak diskuzi i s jeho manželkou a se štábem, jak sedí na židli a vypráví si, ale je to hodně prostříhaný, je hodně emotivní, máte tam v tom druhém pak i hodně citátů právě z různých recenzí a jde vidět, že tady tenhle ten film byl opravdu velkým fenomenem hlavně v Americe, protože to je jejich hrdina, ale i ve zbytku světa se setkal opravdu s velkým hodnocením. A mně osobně se na tom líbí to, že ukazuje dvě roviny. Jednak to americké hrdinství, samozřejmě Chris Kyle byl opravdu, byl to legenda, neříkalo se mu legenda pro nic za nic, ale líbí se mi, že ten film právě ukazoval i ten dopad na ty vojáky, že to prostě nejsou jenom hrdinové, kteří třeba zabíjí nebo dělají něco pro Ameriku, ale pak když se vrátí domů, tak se tady s tímhletím nedokáží vyrovnat a v podstatě se nevrátí. Takže se mi zase líbí, že to ukazuje i ty problémy americké armády, nebo vlastně všech armád na světě. Takže podle mě je vyvážený film a hlavně ten konec, vždycky, když to tam pak skočí těsně před těma titulkama, nebo to jsou vlastně titulky, tak mě tady tohleto docela dost droštípe, takže jsem opravdu rád, že se povedlo natočit takhle moc pěkný film. Clint Eastwood samozřejmě jako režisér dokazuje, že to, co se naučil jako herec na place, on režíroval samozřejmě už i dřív, tak opravdu na něm jde vidět ta velká zkušenost, což si samozřejmě chválili i herci, hlavně Bradley Cooper, ten říkal, že se mu právě výborně a tady tomhle tomu spolupracuje. A ještě když Chris Kyle žil, tak právě říkal, že si dovede představit, že by tady tenhle ten film režíroval Clint Eastwood. Nakonec se to splnilo, bohužel škoda, že se na ten film už nemohl podívat. Takže já si myslím, že po technické stránce Blu-ray disk opravdu hodně povedený, nabízí bonusy, otitulkovaný je tam Dolby Atmos, jenom teda trošičku škoda těm bonusům, že tu informativní hodnotu mají zhruba stejnou a každý nabízí jenom něco trošičku navíc. Takže to je škoda, na druhou stranu, to jsem nezmínil, ty bonusy jsou pojaty opravdu profesionálně, jakoby dokumenty, takže je to hodně dobře udělané a zase to předčí tu tvorbu, se kterou se setkáváme běžně na Blu-ray discích, takže jedni doporučuju, balení máme tři, máme tady dvě prémiová balení, Steelbook, Feature Pack, takže určitě si můžete vybrat, je z čeho vybírat a je dobře, že se Magic Boxu podařilo sehnat i ten Steelbook, aby se pak sběratele nemuseli poohlížet v zahraničí, takže tady tohle to určitě si zaslouží palec nahoru. Já vám tedy děkuji za pozornost, nezapomeňte samozřejmě pravidelně sledovat stránky našeho magazínu film-arena.cz, aby vám neutekly žádné informace ze světa filmů a samozřejmě pokud uvažujete o nákupu nějakého filmu, tak se ho pořiďte na e-shopu filmarena.cz. Tak se zatím mějte a já se s vámi budu těšit u dalších dílů, naslyšenou.